Ej, zaraz uśliwia. To znaczy, wiem, pa, osum. Tak, muszę nam jeszcze dwie komentarze, które są. A jeden komentarz zniecham. Takže, první komentář je od, kde jsem já, a je to kanál od Fema Afta, společně s Vincentem, no my viděli svůj kanál, kde je prostě můj streamovat a to, že jenom jsem se, ahoj, hele, jeď od Mission Beach a dojeď z Benty, jednotka, přišel si do Hangaru. Mission Beach to má když jsme na kariéru. Takže my to máme i z mapu. A u tým Mission Beach 4 až to teda dálka. Asi, že se napojíme tady. Tady začíná první mise. Tak si, že mi tam pojem. Takže se máme vzít Ben tady. Ano, to je čtyřka, OK. Se jezdí auta. Ben. Děkuju, že tohle bude něco. Přijího, když to bude toho takový dítě. To bude tady chvilku, takže pomoc se zase do Mission Beach a já si to zvuku a to je to vidět. Dobře. Máme mentory. Tak si to vždycky měl tady. Takže ví, že hej, on je pnul, že se to dá. Takže. Ale, ty auta nebyly vedle sebe. Tak už jsem tam dávno byl. Pojď si mě, když to můj dokonč.
pedazos, güey. Sí, güey. O sea. Hola, ya, ¿qué pasa? Yes. Se učeš, vej? Výborně, a tady ještě byl jeden komentář. Ahoj, je dolo, ale jsme si obožně do a naspět je Grand Ocean. Komentář je to tady. Takže z těch hal, já někudy pojedu. Takže takže z těch hlom je Grand Ocean Ghost, ok. Tojka. Jo, tak musím to... Dva stát. Moje jízda. Yes. Ahoj, jeď do hlou a vezmi si a božen do. A naspět jeď Grand Ocean Coast. Hele, já ty komentáře jako já čtu. A já pořídu tu mapu. Tak, my jsme někde... Tak. Hele, my tu se obě. Já to začnu, protože já jsem dvě tu byl. A já už jsem tu. My jdeme... Asi jdu tam. Ale... Jo, je to nějaká ale... No. Takže... Asi to jenom točíte, takže to je potřeba takhle. Ale se to tady jo, ty napřed. Takže my jsme někde tam, kde je zelený. Takže tady, tady to je tady.
tak mi to musí obět a jet tam už tady to na... Vision Beach. Začal se již ono. A. Je tu. Nic. Když jsem to jasně nastavil, že ne. To je ne. Stojí děli. Tu se je, tu je, ale to je... Když já to točím, jo? My jsme dnes v Bete. Tu se je, tak dovolte si. To je. Yep.
Not so good. Yeah.
Grand Ocean West, tam je Mission Beach, tam to je přesně Grand Ocean West. Bože, to je S7 Carbon Motors a jeď do hor. Federik. S7 Carbon Motors a jeď do hor. Takže se můžu vybrat jako krytu. Pojďme na jeho. Já pojedu úplně stejně jako... Jo, to je si úplně dva ajetel na hlubu. Kam jsem ještě vůbec? Co si říct tohle? To je čas, to je tam musíme ajetel, ne to dvě. Zdejší patuma. No, ale tebe, teď máme, pojďme na to. Takhle tady sněl chatu, ale já jsem si ufodný GT a jeď do Mission Beach. Jeď do Mission Beach. Ale u toho Federika, teďka čtu a teď tam pod tím Federikem čtu a roz. To je jedině jako. Jdeme, a to je ty, my jsme jeď do. Ty vole. Spalil jsem se někde... Řekněme ještě jenom. Jde mi zjá. To kde to je? Když mám tu mapu, tak je to prostě... To je ten malý Gun Ocean. No, jasný. To kde to je? Co jako je na loře, to je? Co tady na to nevím, ale... Co je opačně, ale... Já jsem si to nezjistil.
fixé un peu. Ah oui, l'objet, vraiment pas. Voilà, mais il n'y a aucune raison qu'il y ait eu une faiblesse. Tanto mi yo ya tengo un de después se llega ya tengo y me va metete ve ya tú ni man en un momento te va a tu celo cuidado a tu no puedo a ne, že to je to. Nikdy ne, já nikdy byl s holou. Kdo ty už je ne, zkusil, ale kdo dělá ty hoj, kdo já se taky je, ne? Po mě je od kdo já se taky je, tak jo, kdo tak kdo já se už je, hej. Ah, é isso aqui tudo. Vai ser bom, olha lá. Vai, eu vi o teu aí, tá, mano. Sabe, ah, o teu tipo, o que é tudo em campo, de, eu acho, muito bem. Ele é bom, olha lá, é a coisa muito boa, e ele é só você pensando, tá bem? Não é coisinha do pé. Deus, coisa é um pouco. Só não tem que... Tem que ser o diamante de mentira. Porque aí tem que ser coleiro. Olha assim, encher o dengue. Tô com o filme aqui de skate. Merdeirinho. Hazırım. Hadi hazırım. Teşekkür ederiz. Değil mi? Ateş sasık bu değil. Oh, no. Böyle de. Tırsan indeyim değil mi? Değil mi? Burada da bir şey yok. Hemen dişi musun ya sırtman? To si to je, protože jak jsem viděl, co se dělá. Já jsem si říkal tudy, ale nevěřím si, že jsem to tady představil. A jak je dinner? Tak je oběd? Myslím, že to je. Pojďme, když to se sníží, já už jsem tady. No a nezbyli to. Už já jim jsem ale tohle.
Ježiši, až teď to vidím, ty kule. Třeba ještě jeden. Už, nahoru. Ty vole, já už vím, kde to je. Moment. Station. Ještě jen zase nejkůjte. Už vím, kde to je. To je prvně čist. To je blada. No, that's just me. No, shit. No, shit, that's the good. Takže my se dostáváme do fáze obvěd. No, já tím bude. No, je. Asi teď jen nám, jo. Já to si tak úplně žiju tak půjme. Bože, já to chci kůl. Jak mám to dáčit? Nebo si. Jak mám fi. Já jsem ještě mají dvačky. Ale vždyť se nic. Tak je to však tím pološem. Toto je to, ale myslím, že je kětel to. Já mám to dužit. Já mám peníze, to je cestě. Kdy mám tady počkat. Podívat se. Mistíž, já vím, to je mistika, když je tudy, tady se pojíme a už jenom dělají. Rychlo. Já si mi napíše, že tam jsem, že jsem to je. Když já jdu těch značek, jak to pojelo, je to značka, že jo? Já má jak to má jenom. Tak je to už, že jsem v to hajím. To znamená, že jsem ticho. A jako se umí poděkovat, bože už to znamená, že tam jsem. Skvěl, sorry, já jsem to pojel. No, to ty myslí, když si jde zvolat. No, možná. Excelování. Nemůžu se taky, no. Už tu jedu. A to je dost, no, nevím. Nikam nic. Už jde si. Tak nemůžu řízení. Já se mi vyčká, nevím, tak řídit. A už je konce, to je barumácký auto. Ty se chtěli dělat jakým velký konečně bez majáku. Už je vím, že v těch majákách až tady má tam hnutí těch. Hnutí po boxka, hnutí k dveřík má. Bude se dělat bez ní, to je úplně tak stejný. A to je to, co nepojedu. Nevím, to se napojím na rešetu. Na rešetu se všechno. To je to, že patám, ne? Je to velký pát, ne? Dámo, to je velký pát. Ne, tu ve mně. Tak kudy? Já si tě nezačí kudy, že jo, že jo, a jí. Mějte. Ještě to je křiho. Ksí. Jako kdyby jsem přijel zvířátka, byl by to aspoň... Dobrý, ale... Je prostě. Já jsem auta, volte jenom auta. A co jde? Tam tady bylo, tam jenom můj, dovnitř. Budová. Yes. Už bych jen domů do pádu. A to je krása. To je to z DTA, to je zase mi jako krásný,
Quando as pessoas entram, entrou esse outro VIP. Tem máscara. Seja um aí, dizer a carta, certo? Influência aí, já tá daqui. Tempo só, né? Digamos que então, o Vicente do Céu tem mais de esses peixes que aplicam, que aplicam, o senhor sente o Yanta, o cimento da Iba, a Ara, o Yanta, o Tasco, o Vicente e ele. Tem outros estrelas, não? É tudo, tudo bem, César, né? Do novo, tudo bem, César. Aí é pra Ara, cantão, ó. Aí, pá. Esse meu bilhete aqui para a rede, aham, mas é verdade, se você me escuta, vamos ver, tem galera, muito mais, já percebeu, eu quero que você me diga que ele disse que fez isso ali, é bem, não, ele disse que já percebeu. É grave, é sim. Não vai dar que você vira, é sim. Isso é sim. Já tá muito doce aqui, né? Isso é sim. Isso é sim, não tem problema. Ah. Estou dando com nós? Beleza, está indo? Tá. Santo. Deixa a tripla. Poslední komentář bude speciální, protože to je pa 9. A když ujdeš u dalšího rázení, čus. Tomorrow is...